Nazdar s vámi lidi, já jsem Smrtonoš a vítejte u dalšího a zároveň prvního videa z téhle série. A je to hardcore série. Když se ptáte, proč je první, tak k tomu se váže taková zajímavá... Ne, není zajímavá, jednoduchá historka. Prostě mi umřel disk a ta mapa, kterou jsem si třikrát zálohoval, zmizela. Já. Hlavně, že jsem si dával pozor, aby mi nezmizela. Ještě jsem si říkal, dám si na, teď nevím, jestli to nebude reklama, no prostě na Google Disk, je to zdarma, jak si to můžete používat, že si to tam dám, abych to nestratil. No, už jsem to nestihl. To mě tak neskutečně sere, udělal jsem dva díly, už mi to zmizelo. Když se ptáte, proč čumím do zdi, je to z důvodu, že jsem načet nový svět, jakože vygeneroval. Nedal jsem tam žádnej sít, nic. A jenom jsem se otočil a bylo tady tohle. Jo. Ne, že bych si stěžoval, já jsem rád za vesničku, aspoň nebudu začínat od nuly, jo. Tohle bude moje... No, po pár úpravách možná i hezká vesnička. Takže jo, asi budeme bydlet někde tady. No. A tímhle začínám novou hardcore sérii Minecraftu. Tím, že se mi smazali... No, smazal, save. Já si taky myslím. No, tak co bych k tomu ještě dal, že mám tady hypnotizovaný vlky. Co tam je? Voda, super. Doufám, že to nemám moc nahlas, ale neměl bych mít. No, tak ze začátku asi byl se obvyklá rutina. Posekám stromy nějaký. No, ale pole už tu mám, takže hlady neumřu. To je zrovna... A ještě co, tak jo. No. Co bych vám říkal? Dlouho jsem nena... Vat? Dobře. Jako kdybych nic neviděl, jo? Jako pohoda, to se stává. Prostě mi vystřel... Proč se tohle děje? Proč se tohle děje? Proč? Tohle není server, tady se nemá co bugovat. Tady nemá být žádný zpoždění, tady prostě... Tohle je single, proč se tohle děje s tímhle dřevem? Zničím blok a on zůstane. Já jsem chtěl povídat, jako co se všechno dělo, proč jsem nenatáčel, ale teď mě docela jako rozhodil str... Jasně, víš jo. Ty vole, tady se dějou divné věci. Takže, kde jsem to skončil? Nebo spíš, kde jsem chtěl začít? Proč nebyly tak dlouho videa? Další jednoduchá věc. Nebyl čas, nebyla nálada, nebylo nic. Natočit jedno video mi trvá dost dlouho na to. Jak jsem tu větu chtěl zakončit? Prostě to trvá moc dlouho a mně se prostě ten čas nevyplatí, když ruku na srdce se na to nikdo nedíval. Ale já se asi půjdu za chvilku do procesu a zjistím, co mi zpomaluje počítač, že mám takové zpoždění na bloky, nebo já nevím, čím by to mohlo být, protože what the fuck, co se děje? Wow, houba mi překejvili, taky netušej. Jo, tak. Trošku jsem ztratil svůj krafti, jak dobrý. To víš, že jo. Hlavně, že se rozumím. Ale počkej. Wow. Už, že by už to šlo na... Normál. No, normálně... No, normálně to furt není. Ale už je to... Fuck you! Ale já to jdu zjistit. Fajn. Tak jsem zjistil, že můj počítač jde maximálně na 30% výkonu a víc prostě nespotřebuje. Řekněme, že je povětšinou spí, takže jsem absolutně netušil, proč se tohle děje. Ale vypadá to, že už je to pryč, takže já... Já radši nebudu nic říkat, nebo se to zase vrátí. A je mi jasný, že byste mě ukamenovali, kdybych tenhle ten strom nedotěžil celý, protože to
lidi úplně nenávidí, prostě ty jsi nedo, těžil špičku, teď to budeš mít hrnusný. Fuck off, já si můžu těžit, co chci. Tak, wow, dvě hlíny na jedno dřevo. Co na mě čumíš? To jsi nikdy neviděl, líst někoho po hlíně. Buď ráda, že ještě nemám meč. Jo. Tyjo, tohle mě tady tak hrozně sere. A uprostřed cesty stromeček. Nebo křoví, nebo co tohle má bejt. Vypadá to jak zmutovaný rákosí. Takže nevím. Každopádně bude se hodit jídlo. Takže tu krávu si zatím nechám. Zatím jsi mi nedala důvod tě zabít, tak radši ani nedávej. Já jsem debil. No co? Teď motičku vyrábět nebudu. Ale vás tady je docela dost, jak se koukám. Tomu se říká okno. Kam jsem to zase vlez? To jsou příkody. Já se možná ještě přestěhuji, když vás tak poslouchám. Oh. Tamhle se mi to líbí. Mrtkev. Potřebuji. Strom. Jdeš si tak pro mrkev a najednou ty vole strom. Tady chybí dveře. Dávat je sem nebudu, jinak se přemnoží. Tak máme tu jeskyni. A já nemám meč. To není ideální. Já nemám ani pořádný krumpač. Já tím ani nevytěžím železo, kdybych ho našel. To je blbý. Takhle nevybavený nikam nejdu. Je to hardcore. Ale to uhlí tam nahoře chci. Ještě tady něco? Já nechci do té tmy. Dobře, fajn. Projdu si pro uhlí. Ale potřebovat uhlí. Kdo zná tu básničku? Petr Bezruč otrava. Nedví o čem mluvím. Wow, těžit tímhle tím krumpáčem uhlí, to je záživný. Co bych ještě řekl? Proč jsem nenatáčel, jsem říkal? Protože prostě nebyl čas, jako... OK, dva měsíce jsem neměl čas, to zní trošku divně, ale... Přes ty prázdniny opravdu jsem... neměl chvíli, řekněme, volno nebo ticha prostě, kde by se dalo natáčet. No, na téhle hoře bych mohl mít hrát, ale už mi to přijde docela dost daleko. Tady na tý budu mít hrát. Nebo něco jiného, ale prostě jo. A pod horou bude vesnička. Jo, to se mi líbí. Jinak budu rád za každý komentář, za každý like, za úplně všechno. Jestli budete chtít, můžete mi klidně psát i nějaký úkoly. Ne úkol typu skoč ze skály, já zkus se nezabít, nebo tak, ale zkus postavit tohle. Zkus natěžit tolik tohle. Zkus postavit třeba monument nějaký obrovský nebo něco. Já uvidím, co se s tím bude dát dělat. Jako. Můžete si říct, jako, kam bych to měl směřovat, jestli chcete, abych rozšiřoval vesničku, nebo abych spíš si vylepšoval jenom věci, enchantoval a bojoval s monstrama, nebo... Já můžu dělat v podstatě všechno a teď jsem úplně zapomněl, kam jdu. Já jsem tady někde měl ten krafták, ale ten už bude někde zapomenutý. A ještě jsem jim tady ani neprolez všechny baráky, takže tam může být cokoliv. A to vajíčko si vem. Ale to jejich mručení mě jako docela už dráží. Kam jsem si dal ten krafták? Myslím, že to bylo někde tady, ne? Tady za rohem by to mělo být. Jop, mám to tady. Že si vemu sebou. A kráva už zase po mně jde. Nech mě. Nešel jemu. To víte, o mě mají zájem jenom krávy.
No, setřel sám sebe, ne, dobrý. Kde jsou ty MLG zvuky, když člověk potřebuje? Tak, už vidím lávu. Ta nikdy neznačí. Jo, jasně, já jsem si těžil šutr, abych si udělal pece. Já jsem takový idiot. Já mám dvě přímo před rypákem. Tak jo, holy shit! Tak to jo. Tak to ale jo. Tak to ale jo. Jakože... Proč ne? Jako to jsem... jsem nečekal. Já vám to tady nechám si jenom svoje. Přece vám tady budu rozebírat barák, protože jsem línej vyrobit dvě pece. Přece jenom budu tady bydlet, nebudu si to tady ničit. I když, no, jak bych tohle mohl zničit, jako. Tak tady, to vypadá vitelně. Už nemruč se. Ne, jestli pustím nějakou muziku do pozadí, nebo to nechám jenom takhle. Někdy nevím, co se vám líbí víc, dejte mi to do komentáře vědět, jestli chcete. Abych to video zrychloval, přeskakoval nudné scény, vystřihával, nebo to chcete vidět všechno, jestli chcete do pozadí muziku. Řekněte mi sakra, co chcete, protože já jsem zkoušel už hodně druhů videí, ty vypadneš, hele. Vypadni! Hezký, mraky masa, ale já chci... Fuck off. Drž hubu. Říkám, je to podobný. Já jsem se tě lek jen tak by the way. Moc... No vidíš, že to jde. No vidíš, že to jde, tak. Takže co jsem chtěl vypálit? Už nevím, to jsem teda chytrý. Já jsem si chtěl vyrobit, určitě. Určitě louče. Mám to anglická, budu to říkat louče. Proč to dělám? Takhle. Takhle se nedávě louče, idiote. Tohle bude potřeba. Jdu do temnoty. Jo, už vím, co jsem chtěl pálit. Držte huby oba! Já jsem tam ocelový dveře, jsem už se nedostal. No, přece si... Jako zatím si plej to železo nebudu, ale... Časem. Drž huby. Je noc. Ona už je noc. Jo. Hele, tak... Já vám řeknu no jednu věc, vy byste měli jít jako domů, vitaminku. A ty bys neměl otevírat ty dveře, za žádnou cenu, jasný. Já vím, že si odejdeš někam na pivo. Tak jo. Tohle bych dělat celou noc? Já tě varuju. Papír. Uhni. Zatím nevidím ani jedno monstrum. Ajaj. Už je. Louče tady, abych to osvícoval, nebudu plejtvat. Tady se snad nic nespavne, ne? Jestli jo, tak... No. Tohle mám. No já teďka asi nemám co dělat, takže já to střihnu až na den. Tak moc se mě báli, ty uhořeby. No, tak jsem zpátky, už je den, musel jsem to tady celý přečkat. No, a my pokračujeme. Holy shit, zelená svině. A zelená svině se mě všimla. No tak jdeme do té jeskyně, co jsem chtěl. Jídlo máme. Máme i dokonce louči. Fkem, ano.
Tak a jdeme. Takhle už je to pohodička. Nevím, jak dlouhý byste ty videa chtěli mít. Myslím si, že tak 15 minut víc by to bylo dobrý, ale půlhodinový, no. Jak se mi bude chtít a jak dlouho se mi bude chtít hlavně renderovat, protože znáte to. Kdo renderuje, tak ví, o co jde. To nikdy není na chvíli. A to stříhání taky není zrovna chvilková záležitost. To znáte, ne? Kouzlo stříhu. Z hodinového videa uděláte půlhodinový. Konec? Teda moc nepředvedla tady s tím. No nic, jdeme dál. Takže z hodinový uděláte půlhodinový ještě. A možná ještě i míň, jako. A to tam ještě přidáte efekty, ale nevím jaký já tam budu přidat efekty, asi žádný, protože... tohle video zkusím dělat plně holý, prostě bez muziky, jenom ho prostě zkrátím toho takový ty mrtvý místa, kde se nic nedělo, kterých moc nebylo, protože jsem celou dobu jenom mlel hubou. Jestli vám to vadí, jak můžete... můžete pauznout video. Pokud teda nechcete, tak nemusíte. Najít nahoru ve vašem prohlížeči. A teď podle toho, jaký máte, kliknete na šipku zpátky a vyberete si jiný video. Vidíte, jsem originální, neřekl jsem zmáčkněte černý křížek. Kurva, všichni říkají, aby zmáčkli černý křížek a vykašleli se na to. Hergo, proč by měli mačkat černý křížek, když to neudu? Prostě dáme šipku zpátky a jedeme dále. Přece se kvůli tomuhle nebudeme prostě vypínat prohlížet. Fuck off. No hlavně vždycky vrtalo hlavou, proč tohle říkají, když je to úplně zbytečný. Ale to je jenom taková moje, řekněme, můj postřeh, který jsem prostě chtěl zmínit. A teď všichni s něj budou mít úplný, za úplnýho magora, co to meli za srečky, no tak jako, zkuste nad tím pouvažovat. Tak jo, máme další bandory. Samozřejmě brambory. Tak jo. Potřebujeme železo. Kde ho seženu? Myslím, že ta majestátní hora. To se vyrazil. Ta majestátní hora se tady. By možná nějaký nabízela. Ale teďka by to chtělo nějaký houdyně. Nehodlám dělat jídenní koláče, zatím to tady nechám. Vidím břízu, to znamená, že už tady bude normálně, ne, je to normální les, už se ale, že je to jenom ten, jenom břízový. To by bylo takový, no, víš, břízový je taky dobrý. Jo. Tyjo, tady skáču po stromech, dělám všelijaký blbost, ještě mi neubylo ani jedno srdíčko. To u mě není docela obvyklý, jako to je mě docela... Už zase, abych se nenudil, co? Jak jsi velká? Tak nic. Ty zrovna teďka nenajdu žádný železo prostě. Jako jo, našel se bedně. Ale my jsme jako přírodní. To víte, já jsem na to takový ty přírodní věci. Tak já vidím lávu. Já vidím lávu, mně se tohle nelíbí. Jak říkám, jsem na takový ty přírodní věci. Tak jo. Tady je to docela dozornatý. Já bych to mohl vzít dole. A je to tu, první srdíčko mi bylo. To jsem spal takový veš, jo, mě nepřijde. Ono tý lávy je tu víc. A vidím jeskyně. Vesnice je tamhle tím směrem. Jo. Já mám takový pocit, že za chvilku se ztratí. A tam jeskyně. No tak zatím půjdu do týhle. A druhý skrytíčko, yes. Už se dostávám do svého normálu. Sníž tu bramboru. Sníž tu posranou bramboru. Wow. Super.
To víte, mý brambory jsou asi moc velký, že jdou se nějak hodně dlouho. To jsou kvalitní brambory, to nejsou takový desnečky z Teska. Napůl schynilý už. Takže tohle video nevidíte, protože mi Tesco zakázal tohle video vidět. A fuck you, neřekl jsem nic, co by nebyla pravda. 55 uhlí, to už ho mám kolik, to jsem mi neposlil. Já se budem jednu věc říct. A když ji řeknu, tak to zakřiknu. Ano, samozřejmě láva, to by jinak nebyla taková prdel, že jo. Tady je to nějak hodně propletený lávu, že? Já mám zase nějaký zajímavý sít, kde prostě jo, hned se objevíš u vesnice, jo, máš tam mraky železa v bedně, jo, máš tady lávu. Já bojím se zeptat, co bude dál. Železo, nazdar, ještě mi řekni, že jsi jenom jedno. Já tě nemám rád. Nemám rád to samce železa. Proč se buguje světlo? To nevím. Hraju to na 1, 10, 2 a... Holy shit! Tak jsem mám spadnul. 0. Málem jsem se prolít. Ale za to železo by mi to určitě stálo. Ničíš se? Děkuju. Tohle zpoždění těch bloků mě tak neskutečně vytáčí, ale neskutečně. Já jsem debil. Jak takticky tam skočit, abych si neubral, jasný. Tak jsem takticky skočil na blok, který jsem zničil a on tam furt byl. A proto mě to štve. Dobře, podzemní voda. Tam to ještě někam vede. Máme hodně uhlí. Vzal jsem si dřevo? No, tak nějaký máme. Tyčky si dřevo. Tak, no jo, to je zásoba. Sem bych si jedal, ale vejtevu. Konec, jo? Tak jo. Takže doufám, že se vám tahle ta série bude znova líbit. Mám pocit, že tohle už bude okolo 20 minut. Možná díl, možná mít na tenhle tyč. Na tohle odhad fakt nemám, jako tohle mi fakt nejde. Takže to berte s nadsázkou. A proč furt slyším ovce? Můžete mi říct, kde se tu berou ovce? To jsem tak jako, jak nízko jsem. Já to teď zjišťovat nechci, ale já jdu furt níž. A níž. Ajaj. Kde ty? Kde ty zelená? Nehodlám to zjišťovat. To už jsem jako na... Když jsem šel furt dolů, jak můžu být... Tyjo, blok pod povrchem! To jsem jako prošel... Holy shit, já jsem šel do té jeskyně. A teď jsem se tu zamotal, a teď vyjdu. Teď to zase někam vede. A chci tam jít. Fajn. Tady je voda. Žádný železo, tady je takový nedostatek železa. Tuhle mapu nemám rád. Skvěle, někdo postřehne, několikrát už jsem řekl, že něco tady nemám rád. Já to říkám v poslední době docela často, protože nic nemám rád! A něco v Ty, já jsem tě přehlíd? Ty jsi tady takhle krásně vystavený a já jsem tě přehlíd? No tak promiň. To už se nestane, to ti slib... Ne, slibovat to nebudu, to... Nikdy... Ne, nepřesně nic dobrýho. Tebe vodou už nechci. Tak. Kolik mám železa? 12, no, není špatný. Ale už jsem našel i lepší jeskyně. Ale proč se tady buguje to světlo? Proč se zasekávají bloky? Přesně takhle. To fakt ne... Kde? Ne, že bych se bál. Ale já se nechci bát se zombíkem v hardcoreu, když... Oh, hello.
A údajně tu nejseš sám, ale. No, asi proto se s ním nechci dělat. Haló, nic proti tobě nemám, ale prostě umřu. Tak jo. Ale docela dost vydržej, musím uznat. To byl kůň. To si odfrh, kůň. Tady někde. Je kůň, ne? Nebo to byla to dělala ty. Tohle ne. Tohle nedělají krávy, ne? Takhle jsou. Tak asi jo. Dobře, no tak tenhle zvuk dělají krávy, no já jsem hrál hodně dlouho Minecraft s vypnutýma zvukama, takže jestli chcete, abych rozeznával takovýhle, ale to mi neříkej, že nerozeznám krávu, jo, od koně. A měl pocit, že tohle dělal kůň. Nebo jsem koně už dlouho neviděl. Nebo respektive neslyšel. Jo, tak tady je ten les. Takže já musím tamhle dozadu a tam bydlím. Tamhle je ta... To je láva? To půjdu prozkoumat. A myslím, že až dojdu k té lávě, tak to asi ukončím, protože na tenhle díl už je to asi dost dlouhý. Možná hned potom natočím druhý díl, protože nevím kdy a jak se k tomu zase dostanu, jestli vůbec. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak víte moc dobře, co mám dělat. No, co já mám dělat, já vím, ale co vy máte dělat. No, tady je to nový kouslí, jeskyně, dobře. Nějaká přístupová jednoduchá cesta k tomu. No, tak... Já to takhle na cestě utnu. A v dalším díle uvidíme, jako... Buď co bude v těch jeskyních, nebo co najdu tady v těch horách, kde je láva. Takže já se s vámi loučím. Železo s vámi lidi. Čau. No,